Tak dobrý večer, vážení a milí diváci, vítám vás u dalšího streamu na kanále Trachto! A máme tady opět Hero of the Kingdom 3. Hrát či nehrát, přátelé, hrát. Jsem dělal achievement, dneska jsem to nazval Ulov zlatou rybu. To si myslím, že achievement starého jde mráz po zádech. To se bude jednat tady spíš o náhodu. Nazdar Okeanos, zdravím tě, zdravím všechny diváky ještě jednou. No ale už pomaličku se blížíme, aha, to je hodně pomaličku teda. Pojí pár 80 zbraní nebo štítů, Ke splnění téměř všech čím, ne, tak ještě ne. Tak ty ježiš, ještě toho budeme tolik muset udělat. Tak kde jsme skončili minule, přátelé? Tak to jsem trošku nečekal. Ale. Podívám sem. Já mám jednu energii, aha, tak už implic jsem tady. Tak se asi najíme. A už to vidím, že budu se tady kovat a budu muset vyrábět elixír, protože tam ty achievementy zrovna nejdou snadno. Jo, a to musím odkliknout, přebrat, ano, lepší vyvaření. Jinak včera, minule jak jsem hrál, tak jsem ještě chvilku hrál za kamerou, abych nasbíral nějaké ty suroviny. A spadnul mi tam achievement, najdi 500 hříbků, jestli se nepletu. To mám chtěl rozhodně říci. Ne, tak pozor, najdi 800 hříbů, takže padl i tento achievement. Ale tady bohužel za kamerou. Ale to asi není nic, co by vás tak úplně omráčilo. Tak já jsem se teďka od hraní docela dost odpočinul, vlastně tři dny, téměř tři dny jsem byl v práci, pěkně, řekněme v kuse, to bylo pěkné. Tak ještě si navaříme, jednou pak se vyspíme a ještě nějaké elektvary a vyrazíme. Aspoň se nám tady někdo sejde, aspoň doufám. Měl ten svůj ksicht ještě, ahoj, čau čau, zdravím všechny, tady ještě tam kus zdi, vás to nedráždí potom, ve všech myšlenkách a představách. Ahoj Jurinku, já ti děkuju za předplatné 23. měsíc, takže už jenom měsíc do dvou let, jak by řekl Trsoň, sákra. Tak já děkuju moc Jurinko, děkuju. Teď jsem z vás říkal, že jsem si odpočinul od hraní tři dny, my jsme téměř tři dny byli v práci. Představ si, že nám tam skočila nějaká horečka. A máme, hele, 100 úroveň vaření, takže první ječíme dnešního dne mistr kuchař. A ještě nějaké budou, nebojte. Takže jsem takový jako ahajánka dneska. Ale říkal jsem si, musím dát stream, už jsem dlouho nestreamoval. Takže vás tady ještě jednou všechny vítám. Děkuji za podporu příjemnou a milou. A kolik mám dělat těch elixírů? 600 a mám 200, nebo jak to tam bylo? A ty achievementy jsou lišácké. Jo, přesně tak. Tak to já ještě nadělám. Jak jste na tom vy, Jurinko? Dobré je to. Já
bych tam vlastně nerad úplně všechno vypotřeboval na jeden elixír, ještě ten zelený si uděláme. A počkat, tohle byl možná dražší než tenhle ten, počkat, tenhle ten byl z čeho? Řasy, houby. A tenhle ten byl jenom z jedné suroviny. Jo jo, tak tenhle ten si uděláme. Ne, je to v pořádku, jinak by jsem tam ještě byl v práci, ono se prokázalo, že ten klient teda horečku nakonec měl z jiného důvodu. Naštěstí to dopadlo dobře, no, ale tak pobyli jsme tam. To zajímavý, no, a náročný teda, se bych to nedal víc za sebou, třeba týden, tyjo. Byl mrtev, mrkev. Vás, jídeček, to je dobře, no. Je to až s podívem, jak málo těch horeček je naštěstí, zaklepu to. Protože nebychom tam byli pořád v práci. A jak jste na tom vy ostatní, jste všichni v pořádku, doufám. Viděl jsem, že dochází opravdu k takové oblevě, opatrnosti, doufám, že to nebude na škodu. Ale my jsme tady dneska kvůli hraní a prohraní, jinak teda pochopitelně, kdo máte rádi civilizaci, tak šestka je na epiku zdarma. Já teda doufám, že ještě dneska, pozor, abych vám tady říkal nějaký nesmysl. A se radši podívám. A rozhodně vychází DLCčko nové, které teda vypadá dost podivně. Takhle, já tu šestku nemám moc rád. Nebo vůbec k ní nemám vztah, nehraju s nějakým... Nebaví mě prostě. Pětku jsem dohrál několikrát, civilizaci, bavila mě. Bavilo mě se v tom šťourat v té hře, ale tady v té šestce ne. Jo, takže Civilizace 6 je stále teda zdarma. A za 5 dní se otevře další nějaká Epic Game Store free game, takže to uvidí. A nevím no, za tu 6 moc nemusím. Jo, počkat, ještě se musím vyspat? Já jsem se nevyspal, že ne? Jo. A jinak jsem si všiml, ale pozor, interní informace, nebo interní. Vyjde Mafie, jednička v novém hávu, předělaná. A to vůbec nevěděl. Vůbec jsem netušil, že něco takového se chystá. Hned jsem si dal žádost, pochopitelně, takže pokud ji dostanu, tak ji budeme hrát. Ale. Vyjde to kdy? Otázka zní, jestli to bude... No to je rozhodně epiku, co tady děláš epiku. Otázka zní, zda to bude jaksi pěkná hra. Ale nebudu tady nic zvěstovat. Pochopitelně narážím na dubbing, že jo, který... No vám to dneska asi vyskočilo všem, když jste spustili Steam. Mafia definitivní edice za 40 euro. 28. srpna 2020 to má být. Vývojář Hangar 13, co dělal Hangar 13? 13. Borderlands dělal, Civilizaci 6 dělal, XCOM. No počkej, to je dvěkáčko, ale tyto to jsou producenti. Hangar 13, není to nějaké jejich studio, nějaké místní? Nevím. Tady je dvěkáčko, no, to mě nezajímá. Aha, já jsem si zkazil hru teď. Ne, dobrý, jsem selek. Takže kolik máme energie? 761. Já budu lovit ryby, protože já potřebuji lovit zlatou rybu. Takže máme jít sem, že jo, jestli se nepletu. Nebo sem. Tady nějaká jeskyně, tam bylo co? Jo, asi musím pokračovat tudy. Hele, tak to si takový kopem taky. To je sůl. Už nemusím teda kupovat. Po 12 kusech paráda. Teď hrajete pěkného jinak, co týče hry. Já doufám teda, že jste radši venku, než abyste hráli hry, ale...
i přesto, já jsem si taky dneska trošičku zagamblařil. Tady potřebuji co? Tenhle ten oštěp jednoduchý. No jsem asi úplně nemusel, ale budíš. Ale zas nějaký ten levý, 4 červené, pojď. To je debobule jeden žlutý kvítek. Tohle je co? Opotřebovan, pro boha. Dej mi 3. Jo počkat, tady to nějaké, tak sem nemusím mít, aha, nevím, co mohlo být, nějaký poklad. 5 až 10 červených. Vyspím. Já právě vím, že Jurinka tam píše, že jednička je pro ní srdcovka, to pro spoustu lidí pro mě taky pochopila, ale radši jsem si zahrál 2. Ale jednička je taky výborná, pardon. Ale hlavně tam ten dubbing, no. Uvidíme, jak se, jestli tam je dubbing nebo není. Počkejte, já se musím, to by se tam to... Neříkejte, že mi tam nedali dubbing. Titulky rozhraní, zvuk ne. Hoši, jako takhle, ne? Obrázky padají pěkně. Lipeku, děkuju za předplatné. Platil si 14 tisíc momentálně na čtvrtou sérii 4 měsíců, čau. Ahoj, jak se máte všichni, děkuju moc. Monster. A víkend by si zahrála svíc. No, já jsem říkal, že si zahrajeme, a teď tam na to není čas vůbec. Tady jenom dvě červená kvítka, ale... Otázka, jak jsou vzácná, a to jsme ale získali až později. Ne, neodcházej. Jak z toho ven? Takhle. Je šílený, 5. To já se nedivím, já to těch 6 udělám 1-2. Ne, tak tady poklad asi nebude, no. Takže já tady asi odtud prchám. Když je tam achievement za zabíjení těch monster, ale to si pochopitelně časem taky uděláme. Já bych na tuhletu hru končil se všemi achievementy, tak mi určitě odpustíte, když se podívám tady na ty rybky. Takže předpokládám, tady jsem byl, takže musím sem. A tady... Tady? Ejop, tady jsem skončil minule. Kladivo, ježišmarja, oblíbená smrt kladivem. Tak jdeme na to. Tady to, že jo. Jasně. A taky ty peníze potřebuji dělat 5000. To v životě nevydělám. A? Dveře jsou... Našel jsem místnost plnou různého zboží. A vy to nevidíte, protože tam mám palici. Dveře jsou však zamčené složitým zámkem, já vám to přečtu. Chtěl bys tyhle dveře otevřít, můžu ti s tím pomoci. Hotovo, to bylo opravdu těžký, alespoň jsem se něčemu přiučil. 20, plus 20. Aha. O, 5 kožešin, 3 modré lektvary, 116 zlotých, 2x železná ruda, 4x stříbrná ruda. To je nádhera. A bedínka jako na chuť jen tak. Já jen tak ještě jednou, kdyby nikdo neslyšel, tak na Epiku je zdarma Civilizace 6, která za mě teda není tak dobrá jako 5, i když tam jsou kartičky, které si tam můžete nastavit. Ale to takové prázdné, mi to přijde. No, stá úroveň alchymie, mistr alchymista achievement. Tady to je lahutka pro achievementáře.
Tady klasická hra na krtka. Když neznáte, tak teď už víte. Je to už ten lepší oštěp. To zase malem, cože? On už je pryč zase. Tady nula, tady mám taky nula. Ty peníze nevydělám takhle, ale. Nazdar, doktore Sobo, zdravím tě. Zdravím i tebe. My si tady za chvilku jeden oranžový, pět červených. To je šílený, jeden oranžový. Já budu potřeba víc, ale já vás tady nechci trápit tím, že tady budu půl hodiny dělat lektvary a vlastně na tohle ten oranžový už ani nemám. Až to tam potřebuju. Síra. Sulfát síry potřebuji. Magnáte Tarkov nehraju, protože já jsem to chtěl prostě zkusit, jak jako člověk zkouší nové věci, že? Tak jsem si říkal, zkusím to. Ale není to můj žánr, já si opravdu radši zůstanu u těch svých tahovek. Já prostě už ty reflexy nemám, tak jsem hru prodal. Zaplať pámu, že jsem jí mohl prodat, tak jsem jí prodal. A už takovou hru nechci ani vidět. Já zůstanu věrný tomu svému stylu hraní a to nechám agresivnějším typům. Progresivnějším řekněme radši, aby mě nikdo nenapadl, že tady škatulkuju. Pětka se mi líbila, no. Šestka bohužel. Šestka byla, to bylo slabé, to je slabé kafíčko. To je takové to klasické ještě kolo a půjdu spát, ale tady v tomhle případě jsem s tím neměl problém u šestky. Tak, máme pochodeň, máme. Otevřeme, rozsvítíme. Já to věděl, že seš tady, Ivane Ivanoviči. Vylez se své škatulky. No, a tady se prostě nedostanu, ale já! Já! No já tady jedno, prostě trachta, já, ne, tak počkej, kdo jsem, teď jsem kdo, teď jsem trachta nebo ten druhej? Trachta, teď jsem trachta. Takže já, trachta, teď půjdu lovit chluku ryby, jo? Ne. Já si našlápnu do první mapy. Ono to chce si trošičku. Dobrý den. Tady, hele, pojď. A to tam musí být. Zlatá ryba, jinak od toho nejdu dneska. A slaneček, zase slaneček, zase herink. Zase herinka. Je to rozbitý, jo? Hlavně zvuky ve hře. No já občas koukám na takovýho docela šíleného streamera. Kejte, já vám řeknu, jak se jmenuje. Nemám jiný výraz než šílený pro něj. Což teda spousta lidí může říct o mě, ale to mě je jedno, ale se jmenuje Robuster.cz, hraje 7 Days to Die, tak strašně naštval na Tarkov, že hraje 7 Days to Die. Ale ten to teda prožíval neskutečně způsobem. Takový srdcař. Srdcař. Není to šílenec, ale je to srdcař prostě. A tak jsem tam byl na tom streamu chviličku a ten tam teda ten tomu nasadil takovou, že bych to nekoupil ani kdybyste mě mlátili. Ale truhla. Ale mě tak tohle to je to, co vás na té hře také baví, protože se tady prostě můžete vrátit a pořád to tady zkoušet trošičku vyrabovat. Vylutovat, jak říkáme my odborníci herní. Já teda nejsem herní odborník. Já jsem spíš bavič než herní odborník. Řasa. A já potřebuji tu síru, že? Ale kde byla síra? V těch velkých dolech? Zlatou rybu ti říkám, zlatou rybu. Já bych si možná došel tady pro pavoučky, protože... Aha, tady jenom jeden. Já bych chtěl jet. Do kávy, no a prdlajs.
Tak a tady se chci chvilku pozastavit a tady to zkusím, dokud mi nedojde čas nebo energie, zkusím tu... No, tohle nedám. No to je doma řasy, ne? Asi. No co tam vytáhneš za límec? Řasu. A to je dobrá, tu máme na elixíry. Tak tam to. Já nevím, co ještě, jak se máte jinak, co děláte, co vás baví. Chodíte ven, jezdíte na kole, běháte, nebo máte čas, třeba jste pořád v práci, napište mi něco. Jsem úplně teď ztratil přehled. Tady vycvakám. Taková klikačka taky někdy, jo? To se zase nechte mýlit. Nějaká nová pěkná hra, která se rýsuje na obzorech. Já to tady budu trošku zneužívat jako kecačku o hrách. Všiml jsem si, že Gwent přešel na Steam. Ale stále se musíte přihlásit přes GOG, což mi tak nějak úplně nedává smysl. Jinak já jsem skoro dohrál XCOM 2 a začal mi to teda jako docela bavit, ale teď jsem, jak jsem 3 dny nehrál, tak zase nevím, jestli se k tomu mám vracet vůbec. No to je to stejně šílená hovadina někdy. Tak, vyšelhajte, tohle mi přišlo, Rising Lords, já se na to musím podívat. Víte, já to dám do stránek. Byla to zajímavě. Vyjde to 27. Já jsem se to ještě nepodíval, sakra. Vypadá to pěkně docela. Vypadá to na nějakou strategii. Strategie, simulace, taktické hry na tahy. No, tahový město, to je něco pro mě. Víte, já dám odkaz. Tak se na to jukněte, jo? Tak já to mám, Jurinko, úplně stejně teď poslední dobou. Hleďte, tady Rising Lords. Takový zajímavý titul. Trošku mi to připomíná hru jinou, kterou mi někdo doporučil už tenkrát před asi rokem a půl, dvěma lety s takovými postavičkami. No ale to bude asi chvilku trvat, než se do toho dostanu. To si myslím, že tohle může být zajímavý. A ještě... No tady nějaká Gedonia, Classic Open World RPG, ale vypadá to dost neduživě. Když jsem to dělal asi jeden člověk jenom. Takový zvláštní výtvarný koncept. Tak já vám tam taky dám odkaz, ať se můžete... Je to mém lovení, ať se můžete trošičku herně jaksi vzdělat. Jinak, kdo jste měl rád Deep Sky The Relict, tak tu vyšla nějaká finální verze. Definition Edition, nebo něco takového. Jo, a tady mám ještě tuhle tu hru, no to jsem se k tomu ani nedostal. Tak, a já jdu zase lovit. Že ulovím sítí zlatou rybu? Mně vůbec nefunguje ten můj styl z Huntera, že ukážu dalekohledem a řeknu chci losa a mám losa. Je bídně, zavíráme. Rušíme firmu v červnu na 3 měsíce. Pak nejspíš, tak to je nepříjemný, to mě mrzí. No, to je nepříjemné, určitě. No, doba je taková zlá, jestli to je to souvislostí s covidem. Nebo to prostě muselo přijít. A tak či onak, to není dobrá zpráva, no. Tak tady jsem to... Ha, pojď se. Vylovil.
No teď, jak u nás propouštěli tady v místní továrně, tak pochopitelně zaměstnavatelé přišli na to, že si vystačí s méně zaměstnanci, protože tam někdo, někoho poprvé napadlo udělat řekněme nějakou optimalizaci výroby, co týče pracovních sil, a teď se tam teda hromadně propouští, jo, tož je teda taky špatný, pochopitelně, no. Teď teprve spousta těch podniků přijde na to, že měli přezaměstnanost. A to se teda strašně projeví, no. Zabiju krysu. Jako ve... To je právě ono, v Oblivionu, anebo v Morrowindu. Oblivionu jste chránili a v Morrowindu jste zabíjeli, krysy, to byl jeden z úkolů. Já myslím, že z hranice se dostanu, že ne? To jsou rány, to je... To je kovový had. Kovový had. Mně přijde tady čím dál méně věcí, teda. A vidíte, že zlatá ryba nikde, to bude asi problém tady s tím achievementem. A síra, výborně, výborně, tu potřebujeme na oranžový lektvar. Myslím, že stačí. Tady je teda bedna. Regulérně, to je zvláštní, že se nám tam neukazovala už předtím. Příjemný, příjemných 80. Kolik mám teda peněz? 2263, tady ten kompanios je dobrý. Kolik máme teda zámečnictví? 67, takže já otevřu v podstatě už všechno. Jak teda pořád chodím ven, co se dá, kdy to jde vůbec, teď to teda nešlo 3 dny, ale jinak chodím ven a snažím se fotit něco, pochopitelně amatérsky zcela, učím se to, pořád se to ještě učím, je tam tolik možností, jak s tím pracovat. A zatím teda fotím do zásoby, nemám odvahu se na to podívat ani, že to asi bude hrozný, no, ale baví mě to, je to takový foce, baví mě to ne, protože fotím fotky, ale Proto samotné focení, jo? Že kam jedete, seberete se, já třeba si najdu nějaký místečko, tam půl hodinky, hodinku posedím, koukám se okolo, prostě taková naprostá pohoda, uvolnění, to je přesně to, co potřebuju. O to můžu už nebo nemůžu? Teka. Nemůžu. Takže není to focení pro focení, ale spíš pro ty zážitky kolem. Upřímně mi to totálně nahrazuje Huntera, ale totálně. 14 dní jsem na ní nešach, upřímně. Ale kdybyste chtěli si zahrát v nějakém streamu společně v multiklání, tak pochopitelně můžeme. Já nejsem proti. Si tady jsou nějací hunteři. Co to bylo za zvuk? Takový zvuk liško neznám. Pak máme ještě nějaké vodní plochy, abych zkusil chytit ještě nějakou tu rybu. Tady ma bude problém, tady ma. Tady je možnost. Tady, co jsem to vylovil s tím ostrovem, tak jdeme sem.
Nazdar Kougi, ahoj, ahoj, pojď se juknout, pojď se tady na nás juknout. Určitě. Jurinka by si zahrála Huntra, no. Já teda o víkendu čas bohužel nemám, já jdu do práce. A teď po té zkušenosti před pár dny nechci radši nic slibovat. Protože opravdu ta možnost, že se nevrátím z práce je. Ale snad jedině v příštím týdnu, no, během příštího týdne. Typek si taky rád zahraje, Kougi taky vypadá, že ano, tak proč ne? Jako tak, zahraju s to schutí, jo, ale... Říkně to prostě lákalo a vracel jsem se k tomu, ale teď prostě mi tady to nahrazuje, ale rád si to zahraju. Přemýšlím kdy, no, zítra ne, zítra asi ne, zítra asi budu odpočívat. Ale... Bych to nechal na počasí, když bude ošklivě, tak v příštím týdnu bychom si to někde mohli zahrát. A co se děje ve Warhammeru, že ho teďka najednou hraje dost lidí, co ho mám v přátelích? Nějaký datadisk nový, nebo co se děje? Je to samý slaneček, ale zlatá ryba nikde. Třeba jenom v nějaké lokaci, co když v nějaké lokaci, co když já tady zbytečně lovím ryby? Tak zbytečně ne. Jo, velké DLCčko. Já jsem si to myslel, no, že to asi bude nějaký nový obsah. Tady je co? Jo, to jsou taky ryby. Já nevím, jestli to bude náhodně, nebo teď mě to napadlo, že to může být nějaká lokace, že jo? To nemusí být náhodně. No, tak jako tak to vylovím. Nevidíte někde tu perlu? Ty by na to byl čas, protože teďka hraju buď to jenom Hero, nebo tu českou adventuru. Takže bychom si mohli toho Huntra dát. Nevidím nic, tak jo. A tady vlastně ještě můžeme lovit. No to je asi tím, jak jsem minule tady za kamerou docela slušně to prošel, tak je tady strašně málo věcí, jo. Je to tady vysekaný všechno. Jsem se snažil hlavně ty kytky sbírat, ale já nemám mušky, člověče. A tady. Ale Lipek píše to opravdu docela často, jo? Tak uvidíme. Tak to asi já... Třeba po té úrovni to začne padat. To mě napadlo s chvilkou, že by to po té úrovni mohlo začít padat. Jinak chytil někdo toho bělo-ocáska? Nepochlubil se někdo, teda takhle z té naší komunity, nebo někdo okolo, třeba kamarád, nebo kamarádka, kamarád a režisér a kamarádka, dva režiséři a kamarádka. Nepochlubil se někdo, ti z vás, kdo neví, tak tohle je zase kousek Timmermana, což je taková moje oblíbená, kluci moji, jo, já Luky mám dokonce dva. Kluci, co já bych si bez nich počal. Celý můj život ovlivnili. Proto jim vzdávám hold tímto jménem. Trachta. Inspektor Trachta. Ale to nechci tím říct, že jsem spojován s tím divadlem. Já pouze vzdám hold jejich díl. Protože mě celoživotně ovlivnilo jejich díl. Great one, myslím, no.
Takže dneska je, já jsem úplně zblblý, jak jsem 3 dny nebyl doma. Dneska je pátek, zítra je sobota, já jdu v neděli do práce. Nejdu do práce zítra. Takže bychom dali ještě dneska třeba? Antra, to asi ne, to zase by... A tak se tady všichni po ruce. Radši ne, zase bych byl potom vyřízený zítra. O co myslíte? No já hlavně taky musím dělat nějaký progres tady v té hře, protože jsem zatím ještě nepostoupil, v podstatě ani opíť. V podstatě trošičku jo, opíť, ale... Ta možnost tu je otevřená, to je hezká věta, to nic neříkající věta. Která na nic neodpovídá. Mě by zajímalo, že jste našli do ty paklíče, já jich už asi moc nemám, ne? Tohle je 8, kolik mám? 74. Tak uvidíme, kolik je. Uvidíme, jaký progres bude. No, podle toho, jak se cítím já, tak to bych ani dneska nestreamoval. Cítím mě, ale... mám vás v úctě. To říkám bez nějakého lezdoprdelství, tak jsem říkal, že musím něco taky odstreamovat. Zvláště vy, kteří platíte suby, tak... Nechci zase mít pocit, že... Že vás nějakým způsobem... šidím. No to nechci, já chci ty na ty obry tady, orky. Ti vyberu tuhle tu lékárničku a jdeme na to. Tady žádné úkoly nejsou už. A půjdeme sem. Tak hlejte, tak uvidíme. Tak já ještě tak třeba hodinku budu streamovat. A pak můžem dát 3 hodiny streamu, snad zvládnu. Pak hodinku a... Aha. Jo, tady já musím projít. Asi, já nevím úplně přesně. Tady to říkal ten starosta, že jo? Počkej. Projdi přes katakomby. Tak aha, tak tam tudy. Takže tady. Hele, a tady bude, hele. Teď, 3, 2, 1. Jak chceš? Já tě varoval. Počkej, já ještě na tě stáhnu. Ropucha. Kdybych jí políbil, možná by z ní byl princ, ale co bych s ním dělal? Možná princezna. To bych dělal s princeznou na druhou stranu. Tak se zatím rozcvičte, už to víceméně považujte za hotovou věc. To protáhnu. A zatím se rozcvičte, protože já dneska budu ve formě, já to tam budu střílet jako živo. Jo, tohle tam mi chybí, ale to už ho máme. Asi pak teda skončím s límečkem, no. Pravdu to kolo na tou krčí páteř není ideální, no, ale bohužel nemám jinou možnost, jak se pohybovat a jak zhubnout trochu. Asi jsem trošku zhubnul, protože jsem zahlíd pod břichem kousek... chodidlo jsem viděl, chodidlo. Protáhnout prsty a oči promazat. Jestli nemám roušku v oku, to mám dost často. Tak jo. No, necháme těch rouškatých, hambatých vtipů a pojďme tady. Kotlík byl spotřebován, nekecej. Dej mi 2 kotlíky. A pánvičku jednu, protože vidím, že nemám pánev.
A proto ty jídla, jasně, proto ty jídla nejsou, není možno udělat. Gratulace k chodidlu, jo. Děkuju. Já se jako, já si dám čilánek, takhle počkejte, já si přitáhnu mikrofon. Čilánek si dám, jo. Kladivo zas. Tohle to je peklo. Dej mi dvě kladiva. A neboj se toho. Tady ten stříbrňáček. A tohle to není chill, tohle to bylo spíš mučení. Počítáme to jako klasický meč. Tady je achievement. Úkovej. 80 zbraní, takže jakýchkoliv zbraní, já myslel mečů a štítů. No tak hele, tak to si uděláme toto. Tak, uděláme si toto. Docela v balíku, no ještě ne, potřebuji 5000. No hele, ty tady trošičku spadáváme. A nepřijde vám, že to proti dvojce má takovou chudší tu příběhovou linku, nebo se mi to zdá? Jak to bylo ve dvojce? Já si to už moc nepamatuju. Jestli tam nebyla větší taková dynamika příběhová. Teď přijde, že strašně moc jenom lootuju a vyrábím. Jako pro hráče to není nic špatného, že jo, pochopitelně, ale jako pro mě jako pro streamera to zneklidňující. Aha. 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 Přemýšlím, jakou podobnou, kdybyste někde viděli podobnou gamesu, podobnou hru, jako je tato. Nebo jinou podobnou příběhovou. Já se toho nebojím, vidíte, že takovéhle hry hraju, když to vypadá, že to je v úvozovkách pro děti, ale není, všechny nás to baví. Tak mi to napište klidně, třeba na e-mail, nebo já nevím, nebo na nástěnku, nebo někam, nebo na Steam mi to napište. Aby jsme měli co hrát, takovéhle pěkného. Teďka udělala radost ta česká hra, ta adventura, protože teď jsme byli v tom táboře, tam to bylo naprosto skvělý. Hezky se o tom povídá. O to napište na chodidlo. Hezky se u toho povídá, není to zase tak strašidelný, já jsem tam teda nezažil okamžik, kdybych se vyloženě bál. Ale malinko, já to na čechra. No to zase chceš zašla voštěp, tyjo. No mám bez, a jsem bez peněz. Mi zaplatíš. Je, yeah, zase tady, se, a tam jaký ďábel, já jsem si ho nevšiml. Zničím všechny lidi. Já mám asi pokaždý jiný hlas a to je jedno. Zničím celý svět. Zlituj se zemětřasy, proč je tak rutý? Moje plány kazí jeden lidský červ. Zahubil moje nevěrnější skřety. Jak je to možné? Co pak někdo mocnější než ty? Já jsem nejmocnější na světě, proto jsem v jeskyni a nikam nemůžu jít. Zemětřas mě už zná, možná si myslí, že je nejmocnější na světě. Ale teď zjistil, že i obyčejný smrtelník jako já se mu dokáže postavit. Že se mu dokáže postavit. A sakra. A zmařit jeho ďábelské plány. Ha! Co to je za trapáka? Tak. A já mám obavu, jestli se... Já mám pičky, jestli se asi dostanu do toho posledního města, že? To vypadá na poslední město. Takzvaná čtvrtá čtvrtina. Napište mi to na chodidlo. A kam půjdeme? Jakou mapu půjdeme? Napište.
zkusíme toho Great Vana, nebo já nevím, nebo co vás napadne. Zase bych to rozhodoval já mám nízkou rozhodovací schopnost. Zvláště k večeru a po ránu. Ambaldo, já děkuji za předplatné, děkuji za podporu především a děkuji za to, že sem chodíš a seš častým hostem i v chatu, protože to já mám pochopitelně rád jako streamer. Výborně. 22 měsíců už taky, to je nádherný. Děkuju moc. A co když chytíme toho Great Vana přímo na streamu? To by bylo zrušující. Ahoj, ahoj, Hambalado. Díky moc. Tak uvidíme. Ještě se domluvíme. Máme času dost. I Afriku jsme dlouho nejeli, když jsme u toho. To je takový diamantový lev. 300-kilový. Kolik má takový diamantový lev? Hunterovi. Teď jsem zapomněl ty váhy. To ty brusinky s tím, co to je, já nevím, žlutokvítkem. Ty jsou hned. A když jsem tady, tak si ještě udělám třeba meč. Štít. A půjdeme dál. Trošku jsme postoupili v příběhu, ale to byla taková nicka proti tomu, co nás čeká tady. Co nás čeká tady, přátelé. Kopie na 3 použití. Tady potřebujeme kladivo, ale to je těch elixírů. Rozhodně. A toto kladivo si můžeme vyrobit, ne? To nemůžem, to je tohleto kladivo. To zase bez peněz, co? Počkej, teď mám... Jo, tohle kladivo. Já jsem si říkal, že tady ta berínka bude otevřít. A hrobka nic, tam jsem se těšil do hrobky. Lev je dia 240, takže 70 kilo, jo. Toho bych chtěl ulovit, toho by... To víte, lev, no, to je bodejť lev. Strašně rychle nič. O, dostali ten šedivák, nebo co to je. Zajet někam, vůbec. Vypadáš hrozivě, ale... Plně chuděvčkej. Já se opotřeboval kladivo, že jo? To jsou nároky na mě. Bych to potřeboval prodávat někde, a co můžu prodávat? Jenom ty parušky, ne? Tam dochází červeno kvítko. A myslím, že chvilku jde i žluto kvítko. Nazdar Amolejne, zdravím tě, čau. A jsme tady v novém městečku, v nové lokaci a tohle to vypadá na královské město, tohle to je totiž dost, ano, achievement, měšťan, naště v Azurové údolí. Tak. Toto já to řekl ještě jedno, toto je strašně krásný těch achievementů, než si nějakou hru koupíte třeba, no to není úplně průkazné, jo, ale jak se podívejte, jak ty achievementy, ty globální achievementy vypadají. Protože u některých her najednou zjistíte, že ta křivka, která teda vždycky klesá, jo, těch obtížností, těch achievementů, když se také otočíte ty achievementy, ta křivka naštiv tohle první údolí, tak je tady, protože toho dělali všichni a pak to také postupně klesá u těch všech her i podle obtížnosti těch achievementů. Ale někde to je takhle. A to je vidět, že to lidi přestali hrát z nějakého důvodu. Takže to není úplně dobrý ta hra. Pak se díváte na hodnocení, ho to má 60, a už vám to říká, tohle to není dobré.
A třeba zrovna tato hra, tohle o Zlatý zámek. A ty achievementy úplně krásně, tam je vidět, jak to lidi dohrávali celý. Poměrně dost lidí teda, poměrně dost lidí, takhle. To chce Alice. Rome, jsi to ty? To je o tebe milé, že se konečně ukázal doma. Také tě rád hodím, sestřičku, zaši mě někam. Kde jsi vlastně byl a kdo je ten fešák? Kdo je ten zarostlý fešák, co přišel s tebou? To je můj kamarád, nemá na žiletky. Pomohl mi, když mě chytili střeti. Vidím, že se nudil, bratříčku. Poznal jsem Bromovu sestru Alici. Tipuji, že i ona má blízko ke zlodějskému řemeslu. Spolu musí tvořit obávanou dvojici. Brom prozatím zůstává doma. Kdykoliv ho můžu přijít navštívit. To je možná moje odpověď na ty paklíče. Jasně. Hej, fešáku, jsi prý docela dobrý v páčení zámků. Mám zboží, které by tě mohlo zajímat. Jasně. Počkej, já si můžu koupit poklad? A perlu? A klíče, pochop. A klíče, kolik jich mám? Proč bych si kupoval poklad? Možná tady bude úkol, kde budu... Ne, prosím, hlavně, ať tady není úkol, ať se ženu poklad. Protože to by mě asi mrzko. No, tři. To není mnoho, přátelé. Asi koupím. No, nezlomil jsem ho. Ale tady leží nějaký svitek. To nevím, jak jsem to viděl, ale dobře, dobře já. Jo, aha, pozor, tady jsou zlaté rybky, se dávají prodávat, takže to znamená, že nebudou tak vzácné. Já se bojím cokoliv prodat, protože okamžitě zjistím, že to potřebuju. Vidíte, jeden paklíč zlomený. A co chce tady ten? Teď jsem je prodal, teď jsem o tom mluvil. Já se bojím cokoliv prodat, protože to budu okamžitě potřebovat. A tady koška přišel od celou zásilku, když ještě zanou dolí. Zničili je skřeti někde v horách, nutně potřebuje nové. A já jsem přesně prodal tolik množství, abych jí neměl. Je tam ještě jeden svý... A jo, vidím ho, děkuju, ale děkuju za postřeh. Tady je další svitek, jak říká správně Jurinka. Tohle to klidně pište, tohle není žádný spoiler. Já jsem naopak velice rád, že když vidím, že to sledujete tu hru. Protože kdybyste ji nesledovali, tak tady jsem úplně... A nemusím tady... Pojď Maxiku, pojď se ukázat, už se dlouho neukázala. A no, to víš, že. Tak já si tady vezmu vodu ze studny. Asi 8 kousků to bude, ne? Za 4, no proto. Takže jsem to prodal, lásky plně. Ale my jsme teda, pojďte se na to, jsme teda v poslední lokaci. Poslední lokaci téhleté hry, nejspíš. Mohlo by se bohužel i stát, že tu hru ukončíme dneska. Což na jednu stranu bych byl i rád, protože bychom mohli postoupit zase dál. A věnovat se něčemu jinému. Pachulek si zranil ruku, je to ošklivá řezná rána. Od hlavy až k pasu. Ještě nám potřebuje pomoc opravdu zábradlí. Dřevíčko, dáme, dodáme. Velice málo dřevíčka. Mouku taky zařídíme. Tady jsou další dva svitky. Vypadá to, že někdo nám tady dělá cestičku. Že to není tak ojedinělé. Hostinec. Hostinec u svatého Jiří. A není to příliš výhodné. No to je asi výhodnější než kdekoliv jinde, ale pro mě to tady není výhodné.
A klíče se lámou, teď už je to druhý, od toho jsem koupil ty předchozí, ale... Dívka vyrobila pěkný dárek pro svou mámu. Zatím ho ukryla do truhly za domem a zamkla. Bohužel však ztratila klíč. Ale jsme tady my, hrdiní zámečníci, a velice jemnými pohyby dopředu to otevřeme. Dárek pro mámu. Zlepšil jsem se, no to vím. Teď už může dívka potěšit s mámou pěkným dárkem. Výborně, tak to se povedlo. Volto jsme říkali teda dřevo. To můžeme koupit hned tady. Víme rovnou takhle. A co tam chtěla? Tady ta slečna. Mouku. Mouku taky vyrobíme, to není problém snad, protože tady koupíme zrní. Teď to jsem kolik toho chtěla, tyjo. To je jedno. Tak. No, 8. Ta moje hlava, takže ještě 3 kousky. Tady na tom se dá vydělat poměrně dobře tím, že to neustále opakujete dokola tenhle proces. Díky tomu jsem teda možná si viděl nějaké ty peníze, možná že na to kouky narážel. Ale je to asi opět zlotých nebo kolik na tom jednom kusu, takže to není zase nějaká rychta. Tak máme splněný jeden úkol, další úkol. A tady máme hotovo, za namáhavou práci jsem dostal zaslouženou odměnu. Tady ty místní moc nekomunikují, ale upřímně. Mám trošičku obavu, aby ta hra neskončila najednou. Je to možné, Lipeku, ty jsi to dohrál? Pouku myslím, že 8, jo, Jurinka tam píše, konce hned. Teď nekoukal chvilku. A já bych rád, abych tu hru utnul ještě, než to všechno splním, ty achievementy. Když zase na druhou stranu tady nebudu lámat achievementy. Kronika ztratil několik důležitých svitků, takže ještě nám jeden chybí, že jo, asi. No nic, jeden může být v truhle. Tam může být perla. Počkáme, jestli se Lipek neozve, ale ona si už tady není. A tady vidím nové úkoly. Když se nepletu. Chlapec by našel dražší zub, který mohl, aby se mohl pochlubit před kamarády, ten teda nemám, vůbec netuším, kde ho seberu. Truchlící žena chce dát květiny na hrob své nebohé matky Izoldy. Blíží se totiž výročí jejího úmrtí. Já dneska polikám trošičku písmenka a slovíčka, no ale se nedá nic dělat. Hrob se nachází v katakombách pod hřbitovem. Teď je to tam velice nebezpečné, tak to má pěkný hrob, ale teda malatinka. Tak, máme... Počkej, mám to vůbec splní, jo? No? 140 postup teprve, no tak to asi neskončí. A draka, bych se ptala draka nebo jeho zubaře, to já taky, no. Nebo Bajaj. Jestli nemá jeden, dva, tři zuby. Někde na krku. Tady pátrám očima po tom svitku. Tu dalí te smíš. Teď měší do hradu za králem. Zdravím cizinče, vidím, že jsi vyvalený jako pravý bojovník. O, to nějaký fešák, jako má trvalou pěknou. Velitel znepokuje skřetí tábor za městskou branou. Běžní vojáci se mnou postavit bojovým trolům. Jo, to je to, co jsme nezničili, no, ale... To potřebujeme 88, máme.
Je dobrý, hele, tam jdu. Tam já jdu, než oslovím krále. Jo, jo, mohl bych to udělat, taky mě to napadlo, že bych vzal ten kel klasický, co mám. Ale právě jsem neviděl nikde nikoho, kdo by mi to... A nebo jsem to už zapomněl, kdo by mi to dělal. Tak, mám tě, hochu, mám tě. To je 90 ještě, no, tak jasně. 150 třeba. A to bude 300, ne? A dneska bohužel zjišťuju, jak jsem pár dní nestreamoval, že opravdu mi to nedělá dobře, to sezením toho mikrofonu. Já teda musím udělat toto. Tak nevím. Tak. Ono se to nezdá, fakt to pomůže, jo. Stačí chvilku, to, pak je to nepříjemný, ale stačí to chvilku nosit a... Tak, tady máme soudek. A v ní dvě kožešiny, já mi potřebujeme ale 20 kožešin, že jo. Tady jako nemá cenu vylozit. Tady by klidně mohl být ten svitek na těch hradbách, protože on ho ztratil. Tady to je část toho města, není? No je, že jo, to je část toho města. Tady jsme a tady koukáme na tuhle tu hradbu. No já se podívám, jestli mi to někdo dokáže udělat, ten... Asi ne, co? Tady to jsou zbraně. Třeba jsem to přehlíd. Já to nebudu prodávat. No asi ne, ale tak teda, já se teda vydám zase ke královi. No budeme hovořit. Protože sem přivádí rytíři, přišel se spodívat na utrápeného muže. Zemětřas mi sebral jedinou dceru a brzy vše zasype kamením. Nikdo mi nepřišel na pomoc, ani princové, kteří mi vyhlásili válku. Všichni se zemětřasa bojí. Chci zachránit princeznu Amélii. Žádná skála nemůže být tak tvrdá, aby se nedala rozbít. Jsi statečný, ale i kdybys měl 100 životů, bylo by to málo. Vyprávěl jsem králi o svých viděních. Musí to mít nějaký smysl, nebo jsem jedl příliš těch zelený houbiček, co jsem našel cestou, ale možná právě ta vidění jsou klíčem poražení zemětřasa. To víš ovšem, co zemětřas dělá? On nedělá nic, on je prostě ve skále. Tak co to, o čem to hovoříš? Takže stále máme naději. Král mě posílá do kláštera v Šerém údolí. Žije tam mnich jménem Andrew. Už jsem ho jednou potkal, on mi může poradit, jak správně využít vidění v boji se zemětřasem. Vůbec nevím, kde jsem se s ním setkal, tyjo. Je to povědomí strašně. To bude tady ve městě, ne? Jak seš Andrew? A to je kronikář. Teď jsem úplně vypadl z kontextu. Jedu, říkáš, doká. Kurňa. Počkej, on říkal do nějakého údolí, a do jakého? A vlak? Šedém údolí, no a teď mi řekni, kde je šedý údolí. To je jo, zelené. Žluté. Šedé. To tady vyrabujeme. Pláštor je vpravo dole. Takže vpravo. Je tady. Hledáš bratra Andrewa. To jsou taky fešáci všechno ty vojáci. Já takhle feší nejsem. Jdou vnitř, ale ježou v knihovně. Hele, vše pustí dovnitř. Takže nová lokace. Ó, ó, ó.
Bratr John se věnuje studiu vzácných rostlin. Velmi rád by si přivlastnil příručku bylinkářství. Pak ji najdeme. Bratr Nikolas spravuje sklad potravin v klášteře. Rád přivítá každý štědrý dar. Sakra. Jste ale kněží. Vítej v našem klášteře, příteli. Vyprávěl jsem bratrovi Andrewovi o svých děních a o své návštěvě u krále. Tam dostanu nějakou užitečnou radu. Vidění jsou vzácný dar z nebes. Bratr Andrew mě ujistil, že moje vidění nejsou náhodná a určitě mají posloužit v boji se zlem. Musím pozorně vnímat to, co v nich vidím. I to největší zlo stojí ve své podstatě na slabosti. Jen odhalením této slabosti je možné zlo přemoct. Zjistit, co je zemětřesovou slabostí, jen tak ho můžeš porazit. Děkuju za radu. Poplach, zlobr. Zadržte ho, nesmí projít dál. Pomozte nám, příteli, nyní potřebujeme každého bojovníka. Mě asi došli čemu štěpy. Pláštěře jsou bylo zlobr, ty bestie musí přicházet od někud z podzemí. Sakra, všechno mi došlo, já se hned vrátím, přátelé. Sakra, teď nevím, jaký červený asi. Děláme si zase několik asi 100 elixírů, já si udělám asi 200 jídla. Je to pozdě, bude to ještě chtít jídlo. 78, to není, tam je zase něco mezi, jaká diference tam je. Plus minus je tam, 80 jasně, ale počkej, kolik mám jídlo. To chtěl pivo, že jo, tak ti dám pivo ty. Řeholi na tebe. Řeholi na vás, vy diváci. Mám hrozný hlad. Mám hrozný hlad. Já bych se chtěl lajít. A žámu nechce pochovu. Já jenom ten oštěp ještě. Já si skočím do jiného města pro tady ten oštěp a hned přijdu. Koupím dva, nestám ty peníze. To já ten čímen nikdy neudělám. Tak sedí na jíst. Nejlepší bojovník, kterého jsem viděl. Proč jsi šel pryč? Nešel jsi snad pro nějakou zbraň? No, šel jsem si pro oštěp, a proč ne? Musíme tady postavit barikádu. Tomáš. Někdo by měl prozkoumat sklep, nějaký dobrovolník, no jo. Ale mám ještě 10 piv, jo. Ale jak to, že tady není hospoda? To jako hospodský post přestěhoval do hlavního města, nebo co? Tak, dali jsme mu pivčo a jídlo. Dali jsme elixíry a 4 hvězdičky. 4 popularity. A tady si můžeme kupovat možná za lepší cenu. Nemůžeme prodávat. To je ono. Tady můžeme vydělat spoustu peněz. Tím, že budeme vytvářet... Tak tady to se mi líbí. To se mi líbí. Tady bratr John se věnuje studiu. Bude to ve sklepě, ta kniha? Haló? Haló, jezuité? Nespalili jste všechny knížky? Tohle pochopitelně. Neprší náhodou venku? Neprší někde u vás? O jídle se bavit nebudeme pochopitelně, protože já mám taky hlad. A koupil jsem si jenom jogurta. Jogurty. Ale choceňské, ty já mám strašně rád. Je tady někdo schocně, tak děkuju moc za vaše jogurty, protože to je jediný jogurt, který já dokážu skonzumovat. Pršelo před hodinkou, jo. Já teď jsem slyšel takový závan od okra, když prší a fouká do toho.
Tak. Tohle dva zlobry a vsadím se, že oštěp... Jo. Já jsem získal kladivo, jo? A je to opotřebované. Kopí. Přímou sílu, ha, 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 ha. Ježíš, chudáci sousedi, jestli mě tady slyší, jak tady měním hlasy. Proboha, já zítra nebudu moci jít ani na nákup. Dost, přestaň! Ty se bojíš mé síly, Amélie. Nemůžu tě milovat, dokud se tě budu bát. Raději bys milovala slabocha. Ty stokholmský syndrom na tebe. Pokud tě mám milovat, musím znát tvou slabost. Proč? Abych tě mohla chránit, pitomče. Mou moc stráží tři prokletí démoni. Neboj se, Amélie, ty démony nedokáže nikdo porazit. To bylo od princezny velmi chytré, že chtěla znát zemětřa svou slabost. Musím o svém posledním vidění říci bratrovi Andrewovi. A potřebuji asi 150 červených lektvarů. 150 000. Tady zase nadělám, nemyslím do kalhot pochopitelně, ale nějaké to jídlo, lektvary a zbraně a štít. Jenom to zbraně, proč dělám ten meč, když můžu dělat tohle, to já furt na to, že to mají být meče a štíty. Tohle se mi dost ničí a tohle se mi dost ničí, teď to dost používám a používám tohle, ale to nemám ještě ne 60. Jenom tři výrobky této kvality a... A můžeme se pustit do tohohle. Já doufám, že tam bude nějaký člověk, který mu budu moct prodávat i ty zbraně, protože to bych strašně rád. Ale rozhodně si nebudu muset aspoň kupovat. Nepodařilo. Dej to sem. Když by tak drzí, jít si nepodařilo, nechci. Jo, zabijí, další trhlina do pekel. Aha, tady nebude nic. Já chci tu knížku. Bratr se věnuje, velmi rád by si přivlastnil. Vítej zpátky, zjistil jsi něco nového, bratře? Vyprávil jsem bratrovi Andrewovi o svém posledním vidění. Zjistil jsem, že zemětřesovu moc dají tři prokletí démoni. Tři prokletí démoni. Tam si myslel, viděli jste film Devátá brána? Devátá brána. Bratr Andrew mi dal stručnou přednášku o démonech a jejich špatném vlivu na lidi. Ve spisech se nachází několik příběhů, jak rytíři zvítězili nad démony. Prokletí démoni jsou však mocní. Rytíř s čistým a srdečným srdcem se může postavit tváří tvář démonovi. Dostal jsem na lehký úkol, musím najít a zničit všechny tři proklaté démony. Nevím, kde přesně se nacházejí, ani ta zde jsou všichni na jednom místě. Bratr Andrew předpokládá, že tyto pekelné bytosti se ukrývají někde v podzemí. Nebesa stojí při tobě. Najdi a zničeno. Ochu, nevím, kde je ta knížka. Kde je tvůj recital vzácných bylin? Podlí kluci? Tak máme tady dvě věci, o kterých nevím, jak je získat. A to je ten dračí zub. A je to ta kniha teďka, Herbalife. Takže nevím, netuším. Ona obnovila sůl.
Chceš radu? Nechci. Až potom budu bezmocný a budu plakat, tak si řeknu. A máme 78. Není tady někde jesu? Tůl. Pozor, my přejdeme na těžení těch krystalů. Já nemám sluchátka, já se omlouvám, Christiane, děkuju za předplatné, 11. měsíc, ahoj, ahoj, zdravím tě. Teď jsme si říkali, že až tady to odstreamuju, takže bychom si dali Huntra. Pochopitelně přidat. My jsme to dlouho nehráli, nebo teda aspoň já nechci mluvit za ostatní. Ale to, abych si to dneska štrejchnul, no. 70, já mám 57, že jo? Ne, 79. Tak to jedno mi to neuznalo povýšení. Ale tady máme žíly stříbrné, rudy to mi dá. Takže ještě chviličku pojedu toto. A možná příště už bude poslední díl téhle hry, kde teda dokončíme achievementy, ale on to ještě bude dlouho trvat. To bude nuda docela, co? Pro vás, pro diváky, když budu dělat jenom achievementy. No, uvidíme, uvidíme. To nemusí ještě tak brzo končit. Myslím si, že cokoliv není dobrý nápad. Ale to je právě výhoda, že cokoliv není dobrý nápad, takže si klidně můžu z Huntra zahrát. Já to mám především z toho kola, no, to je peklo, jenže to je bohužel jediná možnost, jak já se můžu hýbat na kole. No teď jsem, za ten měsíc jsem si tolik prášku na bolest, že to nechci ani říkat tady se. Tato začíná muzika, to je součást života. Já jsem teď tady. A strašně mě baví to, že můžu kovat ty krystaly. Nevím, na co je potřebuju ještě. Ale. Já teď na mapě projdu všechny obchodníky. Bavím se soli. Protože sůl je nebezpečná pro organismus a může způsobovat. A možná vypnu ten facecam, abych vás nedrážil zbytečně. Tak. Aby to nevypadlo, že tady hraju za to, za chudinku. Rozhodně ne, ale... Tady je dřevo. Tady. Kořenová zelenina a td. To nechtěl. Mušek mám dost. To si musím připomenout, já už totiž nevím, kde co koupit, tady to je jasné, to je zbraně, tady květiny. Tady květiny prodávám vlastně. Tady kupuju. Jo, tohle je Nicolas Cage. Tady toto, no a tady toto. Já jsem se trošičku jako snažil vybavit, jestli bychom tady nemohli najít, jakým způsobem dát ten kel. Já teď vůbec se něco mám. Já jdu sem. Jedu, říkáš, doká. No já bych taky strašně rád našel dračí zub, ale... Ten svitek nám ještě chybí. Jeden. Ono to můžeme od někoho dostat, ten zub. Pojďte napnout své divácké zraky. Já napnu je taky. Psalek.
Proboha, můj osvěžovač vzduchu. Mám vyrval srdce z hrudi. Kristián by si dal. Já masáže jako teďka si dávám, ale ne odborné teda, ale to pomáhá na chvilku jenom, no. Ač napínám zraky a vy napínáte je taky, tak nevidíme svitek. Máme už 4 a rád bych věděl, kde je zbytek. Já musím prolomit toto a já potřebuju teda... Hle, já mám 90, jak je to možné? Jak je toto možné? Tady v té hře není nic utajeno našim zrakům, tady aspoň v té dvojce jsme všechny ty achievementy udělali i všechny úkoly bez problémů, takže teď mi chybí už jenom elixíry. Nazdar Barejo, čau čau. Jinak ještě jednou, jestli někdo z vás, třeba někoho z vás zaujala ta karetní hra, kterou jsem tady hrál někdy před týdnem, která se jmenuje Kauza Voices of the Dusk, která vyjde 26. Kolikátého dneska je vůbec, já vůbec nevím, kolikátého je. Tak bych měl nějaké klíče na karty nebo na balíčky, tak já ještě asi to zkusím streamnout, jestli to v době toho vydání. Tak když tak bych vám ty klíče hodil do chatu potom. Vývojáři mi je poslali a jako je škoda, aby mi tady zůstali ležet. Druhou stranou nemá smysl, abyste si je brali, když to nebudete hrát. No. Má to vlast, má vůbec něco smysl. Tak pojď. Ty padneš. Vyskřet. No, stříbrňáček se nám 92. Tef. Pojď, to bude 92, že jo? Ne. Jedna, to já mám rád. Pojď ty, já tě zrychtu, jestli to v životě neviděl. Potřebuji zelený dvakrát. Možná jednou jenom, ale... Ale mám ho 3x. Ne, to už nevím, koho mám porazit, abych dostal level. Tebe. 2 červené. A tohle tady ještě dneska udělám ten achievement. Jak pak se vám, Barčo? No, docela zajímavě. Zajímavá nová zkušenost, být 48 hodin v práci a víc. Je. Je vás víc, řekl můj strýc. Že se mu cítí. Nemám náš malýho moždíř. Jsem jednu dobu říkal moždíř, ale to není. Nevím, jestli to souvisí se slovem pohmoždil. Pohmoždíř. To je otázka dobrá. Na podpal v kamnech. Tohle mi nezvýší, pojď ty, to je 4 červený. Já nemám ani 3 červený. Tahle hra si nehraje, protože teďka chvilku se budu muset sbírat červené bobule a td. Já si ten level, ale.
Tak to není, bez toho ksichtu to není ono, co? Že vám to chybí? Prostě, ne, to vám nemůže chybět, protože můj obličej nikdy nikomu nechyběl. Ani když jsem byl na tom kruzu na Quasimoda, tak jsem nechyběl. Producentka omdlela. Poupník mlčení se dneska hraje. Ty mě neslyšíš? Ty mě neslyšíte? Pro boha, co budem dělat? Počkat, zelená rybka, mám jí. Teď nevím, kde jsem. Tady. Mám vypnutý mikrofon. Ty mě děsíš. To ten nádher, jak jste tady usadili ty vajíčka nahoře. Viděli jste to? Dává smysl prostě. Mě zajímalo, jestli to je, jak tady jsou ty levely. Jestli musím zabít 10 slabších příšer, abych dostal level, anebo musím prostě zabít zákonitě silnou příšeru, abych dostal level, jinak jsem vyřízený. Ale počkej, to je... To by tak nemělo být. Já jsem to říkal už několikrát. Na jednu stranu pochopitelně, hele, vytěž 50 železné rudy, jsem strašně rád, když komunikujete. Na druhou stranu to naprosto chápu, že třeba nemáte ani chuť na unavení z práce. Já se přiznám, že když se sem tam na nějaký ten stream nebo let's play podívám, tak já jsem ten nejhorší divák pro streamery. Kovářovic, Kovářovic, Kobila bývá neobuta, že? Takže já to jako chápu na jednu stranu. Na druhou stranu mi to dělá obrovskou radost, když vidím, bylo několik příjemných výjimek, kdy teda ten chat úplně zuřil, jako zuřil, myslím, že byl živý, až jsem to nestíhal. Víte, co já jsem mohl prodávat? Ty lektvary, že jo? U toho Andrewa. To je paráda, protože já potřebuji dosáhnout těch 5000 cash. Ne, 5000, to jsem utratil od začátku, hry to ani nechci vědět, kolik jsem utratil. Ale tebe, peněžence. Šrajtofli. Já budu neustále tady provokovat. Já si vyrobím to kopii. Jaký je rozdíl mezi kopií a oštěpem? My to víme, že jo? Oštěp se vrhá, kopií se drží a bodá se s ním vpřed. Jaké jsou vůbec zbraně tohohle typu? Jsou dřevcové zbraně, nebo jak se tomu říká? Asi tak rád hraju s češtinou, že někdy už ani nevím, co je pravda, co je dřevcová zbraň. Obvykle železná zbraň nasazená na dlouhé tyči, dřevci, ratišti nebo toporu. Používaná jak pěšáky, tak zejména v bodných variantách jízdou. Délka ratiště bývá 1,5 až 2,5 metru. A je to, pozor jo, hleďte. Halapart má vojenská kosa, dlouhý srp, kůsa, kopí je oboustranně broušené rovné ostří nasazené na ose ratiště, lehké varianty lze použít jednoručně v kombinaci se štítem a lehké vrhací kopí splývá s oštěpem, píka, berdycha, sudlice, šídlo, kropáč, to je taková ta palice z ostny,
válečné kladivo Naginata a Guandao. To je čínská zbraň, to je taková ta, to je takové to kopí s tím, to mě nevidíte. Tady naznačuju. Takové to kopí s tím, jo, s tou rozšířenou, s tím rozšířeným ostřím. Že jste to viděli v nějakém filmu. Verdicha je taková prodloužená sekerka s těmi konci. A kůsa je zajímavá, to je jednostranná čepel podobná tesáku na ratišti. Jasně, že prostě tesák na ratišti. A lovecký oštěp tady pochopitelně. Ale to je ale lovecká zbraň. To je škančí péro. Dobře, tak jsme se zase malinko poučili. Já jsem Brčo říkal, kdybyste měli tiple nějakou hru tohohle typu, viz Hero of the Kingdom, Sherlock Holmes a tak dále. To šlo teda, ten Sherlock je ryze adventura, tohleto je RPGčko, řešené trošičku jiným způsobem. Ale prostě hry, kde ten příběh je, já většinou říkám, že příběh nesleduju, což je pravda. A tak na ty streamy se to strašně moc hodí. A jako je to fajn. Já strašně lituju, že jsem si nekoupil, ale již není hotová čeština na to ještě, ale že jsem si nekoupil tu hru Council, protože ta je strašně zajímavá. A je zdarma první díl je zdarma, první kapitola a na tu je čeština. Kdybyste si to chtěli sjet, má to velice kladná hodnocení, když, jak víte, ty hodnocení, no. Vám tady dám odkaz. Tak a já jedu dál. Kolik je teda? No, 1,5 hodiny. Tady v té hře prostě 1,5 hodiny vůbec nic neznamená. To je ten problém. No a já pořád nemám to jedno povýšení. Já bych chtěl aspoň se dostat za... Aspoň tu vesnici zničit. Dneska než půjdu z toho pryč. 92, že jo, to chtělo. A tak co mám tady zabít, kde? Nevím, jak to tady funguje, úplně přesně. Mluví o tom, že dáme elixírek, taky tam byl zelený a červený. Zelený a červený, ty jsi můj milejší. Krtka, jo. Krtka za 3,50, to je známý vtípeček, který ženy nerady slyší, ale já to říkat ani nebudu radši. Ale za 100 pěkně se najíme. 120, to je pěkný bonus, to je pěkný bonus. Tak, ale já potřebuji někoho zabít. Permanentně, nevím kam mám jít, ale... Tady do jeskyně. Tady se nám jeví sůl. A párátka do myšlének. Tady je pes, tady už jsem byl. Tady byli v jeskyni. Hele. Tady už jsem asi hrál. Výborně. Věta moje kopí bylo opotřebováno. Ve mně symbolizuje několik, minimálně dvě možnosti. To se v tu chvíli odehrálo. Ale chraň vás pán Bůh, abyste mysleli tímhle způsobem, jako myslím já. Nastěhoval se vám tam krtek domů, jo. Ježišmarja.
My jsme lovili krtky, když jsem byl malý chlapec, ale já už nevím jak. Vytápění. Nemyslím, že mu tam zařídíš topení do toho do nory, ale... Tak pojď, tam jsem potřeboval říznout. Naříznout prstíček trošku. Ale... Zničit všechny tábory, výborně. Takže další je Čímen. Skřetoběc. 39,57, to není žádný zázrak. Teď vůbec nevím, kde to jsem teda. Já jsem vedle toho města, že jo. No, ale... To nemohu říct, ale... Ten svitek nevidím. Nevidím ani zub zdraka. Tohle bych chtěl zapálit, ale nemůžu. Ale zase se dostanu k tomu kapitánovi, tak pojďme ještě ke kapitánovi. Kapitáne... Nešlo to nějak rychleji? Jo, hele, tady je ten hajzlík asi. To je jeden z těch démonů, 6 červených. Už jsem mu zabil snad všechny, ne? To bych si docela rád zahrál. Takhle. Nebo já nevím. Tady to dokončíme, že jo? Budeme mít ten... And Someday. Ten je docela fajn. Líbí. Teď se mi strašně líbila ta pasáž v tom táboře. To bylo fajn. To se mi tak strašně dobře streamovalo. Až mám z toho úzkosti, ale... Počkat, tady já jsem předtím nebyl. Jakože bychom takhle až jako postoupili ve hře, že bych jako zabil ty démony? Ne. Já bych strašně rád všechny achievementy, ale nechci dělat stream jenom achievementy, to je slovo. No rozhodně na to ještě nemám, takže počkej, já chci... Nechci odejít do hlavní nabídky, to se mě ptáš už potřeba, chci sem, tak. Ale nebude ve studni ten svitek. Ne, to jsem si myslel třeba vtípeček od vývojářů. Tak, a jdeme za kapitánem. Neuvěřitelné, nikdy jsem neviděl bojovníka, který by sám porazil skřetí armádu. Čumíš, veď? To jsi v životě neviděl. A pozor. To je ono. On mi zaplatí za každou zbraň, kterou mu prodám, ale potřebuju všechny. Nestačím to vyrábět. No jo, ale to nic nepořešilo. Budu muset ty démony, ale končit teď tady. Co, já si ještě na rychlovku oběhnu toto. A příště to dorazíme, ale... Já myslím, že už jsme blízko. Ale mě děsí to, že nemám zlatou rybku. No rozhodně tady ještě, přátelé, vydržte, protože my se za chviličku vrátíme s Hunterem, který už teda dlouho nebyl. A dlouho tady, já tady ještě nalovím rybky, ale tady vidím dokonce dvě perly. A ne, prosím tě, Lipek, mi řekni, jak ti to tam skákalo. Ty ryby. Zlaté. Samo, dokonce samou to tam skákal. Vidíš, já jsem zcela bez, ale mám zase perly.
Tak a mně, tady mám bednu. A další teda vodní hladina je pouze tady, anebo tady vlastně ještě, tak počkejte, jdeme ještě sem. Utíkejte. Potřebuji diváky, já jsem streamer, já nejsem let's player, těm je to jedno. Ty to mají paušálně. Ah! Šťastný rybář, plnou zlatou rybu. Jej, no na to, vzhledem tomu, že se prodávají, tak asi... Je další achievement otevřen. Já už nemám nic. Já mám asi hodně jídla, ale já jsem hodně navařil. Proč nemám? Nemůžu dělat tohle, jenom kladivo. No, takže já nevím, jestli to teda necháme na příště, protože těch achievementů je tam ještě docela kupa, já se ještě také projedu. Tohle to už nebude dlouho trvat, ale 5000 nemám, ale můžu, to není problém snad takový. Tohle by šlo. To bychom příště mohli stihnout, to tohle taky. Je to... hele, beden... ale to půjde. Tady to už máme, tenhle řádek máme celý. Máme, já to říkám, kdybyste to hráli se mnou, že jo? Ale já tady doufám, že mi aspoň trošku fandíte. Tohle taky za chviličku. Elixíry. Hele, tohle jich 200. Dneska jsem jich 200 vyrobil. Jenom za dnešek. Kovář 8000 kusů jídla, to taky nebude problém. Ale to už bude opravdu na příští stream a konec. 31. Vítěž. Tady to bude horší. No, hleďte, to vypadá na příští streameček. Tam za tou rybu, jaký by moje přání, tak pochopitelně, aby byl na světě mír. A hlavně teda bych, jestli můžu mluvit sobecky sám za sebe, tak bych rád, abych nemusel denně hltat tolik prášku na bolesti. Kvůli těm zádům, to by bylo strašně fajn na nohám. To bych byl strašně rád za to. Bych žil normálně jako normální člověk. A jak zvíře. A že by nenasytá trachta. Ne, hele, už toho necháme teda. A příští stream teda už bude konečný, finální. Předpokládám, protože už je všechno na krajíčku, všechno je vidět, že stačí pár kousků a máme to hotové. Takže paráda. Takže my se za chvilku přihlásíme s Hunterem. To bude chvilku trvat. Když já možná se přihlásím hned a oni ostatní se pak připojí. Jo, takže já to tím vypnu. Za chvilku se přihlásím znovu.